Ahoj, děti, podíváme se na stranu 25. Je nadepsána čtverec obdelník. Prohlížím si úvodní žlutý rámeček a ten je plný informací o čtverci a obdelníku. Takže půjdeme na video, kde si vše postupně vysvětlíme. Tak je to o obdelníku a čtverci. Ty nás budou zajímat. Tak, co o nich budeme vědět? První moudrá věta. Vrcholy čtverce a obdelníků popisujeme velkými tiskacími písmeny, bez háčků a čárek. Pojďme popsat vrcholy čtverce a obdelníků velkými tiskacími písmeny. Všimněte si, že tyto vrcholy A, B, C, D jsme popisovali zleva dole proti směru hodinových ručiček. To je taky takové pravidlo. Podíváme se, jestli to bude platit i tady. OPRS. Výborně. Takže to byly vrcholy a nyní něco o stranách. Strany čtverce a obdelníků jsou úsečky, které mají krajní body v sousedních vrcholech čtyřúhelníků. Můžeme je zapisovat jako úsečky, nebo popisovat malými písmeny. Tak to si půjdeme ještě ukázat. Strany obdelníku na obrázku. Takže obdelník. Takže máme dvě možnosti. Buď jako úsečku AB, a nebo malým písmenem A můžeme popsat tuto stranu. Další strana, buď jako úsečka BC, a nebo malým písmenem B strana CD, popsaná jako úsečka, anebo malým písmenem C. No a strana DA jako úsečka nebo pomocí malého písmene D. To samé platí i pro strany čtverce na obrázku. Takže strana OP jako úsečka, a nebo malé o. Strana PR, popsaná jako úsečka, nebo pomocí malého písmene P, čili tady už to předpokládáme strana RS nebo R. A zde strana SO nebo S. Tak, to jsme si. Řekli, jak popisujeme vrcholy a strany čtverce a obdelníků? No a co dál? Protější strany. Mhm, strany, které nemají žádný společný vrchol. I tady u čtverce, tak to jsou dvojice protějších stran sousední strany ty mají společný vrchol sousední strany mají společný vrchol tady se to píše tady tady takže tyto dvě strany a tyto dvě strany mají společný vrchol takže jsou sousední červené modré jsou sousední strany a ještě takto sousední strany výborně tak co dál se dozvíme Vlastnosti čtverce a obdélníku, takže tady bychom to všechno schrnuli. Patří mezi čtyřúhelníky, jejich sousední strany jsou na sebe kolmé a jejich protější strany jsou rovnoběžné. Čtverec má všechny strany stejně dlouhé a obdélník má protější strany stejně dlouhé. Tak, když si tohle to budete pamatovat, tak opravdu budete zvládat základní znalosti o vlastnostech čtverce a obdélníku.